Nepřel jsem holuba. Pokud dáváte první mlíko. Jsem rád, že jsem nesehnal paruku, nebo že už mám vypadaný vlasy, že mi jako nepřekáží při tom cvičení. Dobrý den, já bych si dal jednou samsule kmenu. A ještě, prosím? Samsule kmeny. Čau lidi, vítám vás u prvního videa tohoto roku 2024. A k té příležitosti tady mám tohleto sexy šampáňo, protože máme 300 000 odběratelů, takže chceme poděkovat a takhle imaginárně si tady s váma připijeme, než začnem. Tohle jsem dostal od svého 40-letého kámoše, prostě jako... Po tomhle videu, co dneska natočíme, mi bude 40, podle mě. Jinak vlastně ještě než to bouchnu, tak 300 000 odběratelů, to je číslo, který vlastně jsme ani netušili, že ho můžeme vůbec dosáhnout, to že jo. A Anabolic Horse kanál jsme začali točit, když mi bylo 26, že jo, 2018, vlastně v podstatě po válkách jsme nějak začali aktivně, takže je to vlastně, teď je mi 32, no, tak to máme, vole, nějakých 6 let už teďkom. Takže je to, Hanzi, je to jízda. Do dneška si pamatuju, když jsme releaseovali speciál za 100 000. Jak legendární to bylo a říkali jsme si, že jsme dosáhli těch 100 000, ten button, ale... a je to i 300. Já si pamatuju, i když jsme vydali první video a já jsem jenom seděl u kompa a četl jsem první komentáře a naskočili tam 3 komentáře a já úplně, 5 000 views, super, ty kokos, to prostě jede jak blázen. Jest, tak to bouchni. Slavíme. Já tady nemám pořádný skleničky, ale dáme si to tady do klímečku pěkně, protože... Ale klímek se k nám hodí, jo, všeho, my jsme takový vidláci. Jo, víš co, tak máš sexy víno, víš co, to stačí tohle, co je takový klímeček. Sexy víno. Tak jo, tak Hanzi, asi na vás, přátelé, teda. Takže na 300 000 odběratelů a na každého jednoho odběratele, protože bez vás by to nebylo, na Pavlise, bez něj by to taky nebylo. Anabolic Horse. Tak ať ještě vydrží, ať můžeme točit chvíli. Já tenhle rok nepiju, takže jenom jsem si přivonil. Ty kokos. Fuck, to je hnusný, kámo. To nedoporučuju, přátelé, ale až uvidíte, co budu mít za chvíli za snídaní, tak je to zlatý. Speciál za 300 000, takže čekáte určitě... 300 000, to asi čekáte speciál a ten samozřejmě přijde. Poletíme s Pavlisem do Ameriky a čeká nás zase pořádný trip, který chcem projet. New York, LA, Miami, všechno tohle z toho, protože Larry nás pozval na otevíračku nového gymu, takže se tam moc těšíme. Budeme tam 3 týdny, možná díl, možná méně, uvidíme, ale Pavlis bere kameru a všechno to tady uvidíte. V obrovský snídaně tu mají. Zaber ty bubakám krevety. Takže jdem na to. Tyve, ona je hodina lektvaru, tyve, já si zase umíchám špatný syringe. Není to nádherný? Amerika byla fakt luxusní, takže nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat, ať se můžeme jít znova a vidíme se příště. Hej, můžeme. Přijde mega série, zase jestli tam budeme 3 týdny, tyhle, tak to bude prostě mega videí, bude to skvělý, já se na to moc těším, hlavně pojedeme i na jiný místa, že jo, nebudeme jenom v LA. Bude tam otevíračka toho gymu, takže tam určitě bude ranec prostě známých osobností, myslím si, že tam ještě krancům lidem dostaneme, takže to bude fakt, myslím si, mega dobrý trip. Letíme hned, jak Lady řekne, že už má gym hotový, vole, takže doufám, že to bude začátkem března, tak jak mi říkal, takže se na to těšte, myslím si, že v průběhu března začnou naskakovat videa z Ameriky a myslím si, že to bude fakt dobrá série. Stejně vodost víc úspěšnější než ta první. A to není všechno, vole. Chceme mít odběratelů, jako má Sam Sulek, takže kdo ještě nemá odběr, tak to tam koukej klikat. A já mám pro vás tady ještě jeden dáreček. Mám tady 10 lístků na Swag Live Day, což bude největší akce prostě tohohle roku a jak je získat, to vám řeknu ještě v průběhu videa, jo? Takže neodbíhej. A pokud tě zajímá víc, tak naběhej na swaglivday.cz a mrkni se na celý program, co tě vlastně čeká. Bude to akce pro x lidí. A ještě jedna věc, protože jste si psali o tyhle hexabolický trička, tak je přidáváme na shop, jo? Už je tam máte a budeme postupně ještě přidávat různé barevné varianty, protože tohle bylo nejoblíbenější tričko všech dob. Tak to tam máte, tak tam naběhej na Swagliv Shop a použij slovo kód HORSE. No a teď už se konečně pojďme vrhnout na to první video tohohle roku, já se na to radši posadím. Sam Sulek. Fenomén dnešní doby, dnešního fitness. Mladý člověk, 21 let, mladá, nasypaná, úspěšná zrůda. Strašně mu fandím, protože našel díru na trhu a prostě zná ho celý svět.
Myslím si, že mu fandí dost lidí, kromě pár lidí na české scéně. Hele, já mu fandím, prostě dělá extrémní sport extrémním způsobem. Vy to nedělejte, nesypejte, nebuďte debilové. No a já jsem si říkal, jaký to je mít den jako Sam Sulek. Akorát, že prostě točí anglicky a já neumím anglicky, já jsem úplně ročník už, že jo. Ale naštěstí máme Kubu Angela, který točil celý den jim a cvičím jako Sam Sulek. Takže já vás vítám u nového videa Celý den jím a cvičím jako Jakub Angel, který celý den jí a cvičí jako Sam Sulek. No a já ho tady mám připravenýho, tak se pojďme podívat, co nás čeká. Zajímavější a zároveň. Takže to bude nějakých 7000 kalorií, bude tam hodně... 7000 kalorií? To se budeme žádat jenom srač, vole, kámo. Prostě, to bude rance mlíka. Nezdravých věcí, zároveň dáme trénink, v takovém duchu právě Sama Suleka, rovnou můžu okecat ty jeho principy. To jsem rád, že taky konečně budeme po nový době Kubu cvičit. Ty tréninkový ty jsou taky zajímavý. Takže, za to vrhneme a enjoy dnešní video. No vidíš. Takže. Takže já už bych to neprotahoval a vrhnul bych se na to. Budu mít přesný instrukce, přesný gramáže, jako má Jakub Angel, tak se na to asi půjdeme vrhnout. Čeká nás první snídaně, protože máme něco kolem 9. hodiny ráno. No a já doufám, že to nebude něco na poslední. Třeba čokoládový mlíko. Takže první jídlo dne, snídaně, čokoládový mlíko, to byste asi nečekali, co? Jestli si pamatujete, tak jediná žrací challenge, ze který jsem se poblil, bylo právě mlíko, takže enjoy. Jo. Já bych tenhle zdroj vlastně, pustím si tady Kubu, jak snídá, jo, si... Musím poslechnout, co k tomu říká, protože tohle asi není plnohodnotný zdroj kvalitních vole, nějakých makroživin, jo, ale prostě Kuba to dává, já bych si dal třeba vajíčka se slaninou nebo něco lososa nebo něco takového, ale Kuba dává tohle čokoládové mlíko, tak to tam dám taky. Psal tam jenom makra, psal tam teda jenom kalorie, takže nějakých 1800, to vychází nějakých 1,3, 1,4 litru mlíka, takže jo, já bych se na to vrhnul. Jestli si myslíte, že tohle je dobrý start dne, tak pro mě určitě nebude. Kamo, ale já doufám, že prostě pre-workout jídlo bude aspoň něco pořádného, ne? Mlíko, vole. Kamo, Kuba, ten normálně, ty vole, to má na to mlíko víc, jak ty mlíkárny v Čechách. Ty ale víš co, hele, on o tom hodně mluví, ale málo pije, víš? Koukej, hele. Jo, podívej. Jo, kalorie, prostě proteiny, sachary, tuky, podívej, a teď slow-mo. Sklenička pryč a nenapil se. Hele, trošku cucnu, aj, sklenička pryč, třetí, aj, nějaký střih, ty vole, toč to kámo celý, vole, já to musím vypít celý, vole, nebudu tady faker, vole, žádný takový. No ale to mě tak napadá, že bychom vlastně na swaglift.com mohli dát slevový kód Sam Sulek objem. Jo, dáme ho tam jenom do konce tohohle týdne, protože když se na to nakoupíš, tak ti naskočí ten objem. Prostě pořádný, když budeš tohle dát. Je to si ty, můžeš ještě. Hele, je to si ty, jako svině, a chci se už srát. To mě pobavil Lišák teď. Nebo také Lišák říká, hele Hanzi, nešel bys si s náma točit Tinder date? On Kuba už nemůže, víš, on má novou přítelkyni. A já, co ty čirák, mám rodinu jenom, to je v pohodě? To je v pohodě, to je dobrý, to můžeš. A já, OK. A jsem hlavně po dlouhý době koukal, co Kuba točí, že jo, protože jsem naposled viděl, to byly samý randička naslepo a různý tadyhle ty. A asi jo, asi to přeslo ovoce, protože Kuba má novou ženu, takže jim přeju jako strašně moc štěstí. A jo. Hele, šlape to čísla jsou, takže je dobře vidět, že jako dostal dobrou školu od fotra. Ty pičku. Já už to chci fejkovat.
snídaně u konce byl to pain. Musím vám říct, že to byl pain fakt neskutečný. Ta představa toho, že bych to musel dát každý den, nevydržel bych to, ani hovno, nevydržel bych to, protože se mi chce trošku blit i trošku srát, nevím co pět dřív. Bylo to zhruba jakých 1,4 litru mlíka nebo něco takového, což je hrozný. Hele, je tam další chod? No, to už je pre-workout. S jiným mini s mlíkem, wow, wow, dobrý. Hele, tyhle, musíme chvilku slehnout, než dáme pre-workout. Tyhle, co si myslíš? Myslíš, že se tam Sulek paří taky? Jestli jo, určitě by nehrál Vovko. Právě, že kámo, sám Sulek, kdyby hrál, tak on je přesně ten typ, který to Vovku bude hrát. Takový ten, víš co, klidný boreček, který nikoho nesere, to jsem já taky. Zapnu Vovku. To nikoho nesere, ale neplatí pro tebe. Jo. Taky, sám Sulek sral akorát Aleša Lanko. Kolik mu je? Jsi říkal, 21? Jsem to hrál v 15 a pak to hrál ve 30. Bylo to má taky 15 letej spát to Vovku, víš co? Jediný, co mě na Vovku sere, je, že se tam vlastně nevede celý anabolic horse, tak jsem to musel zkrátit takhle. Než mi slehne to čokoládový mlíko, tak mě tady chvilku nech, já se tady zavřu. Počkej, kam jedeš? Sám Sulek je tu trošku. Kámo, já už jsem se na to včera připravil. Že jo? Takže vole, mě už tady chvilku nech. Kurva, tady se nedá! Čokoládový mlíko, chce se mi srát! Ty mě taky se nechne zahrát, vole, já jdu rejdovat teď. Jo, a zasni mi. Počkej ještě. No. Pocítit, tak. Musím být pořádný dumpy, víš co? Hele, dobrý. Hele, počkej, ještě si musíme říct jednu věc, protože mě tady lidi vidí vlastně v novém prostředí, v novém bytě, tak jenom se také rychle řeknem, co se stalo, ať nemyslíte, dohledávat a zjišťovat a psát, tak s Mončou jsme to rozpustili, že jo, ale jsme v pohodě, máme malýho, budeme spolu vycházet, bude to všechno fajn, takže nemusíte špekulovat, nemusíte psát, to se občas prostě stane, že něco nevíde, ale jsme dobrý, jo, takže to neřešte p***. A my se můžeme asi vrhnout na ten pre-workout vlastně už. Díslelo nějak rychle. No tak, kámo, tady to točíme na 10x, víš co, se v novém prostředí, rozumíš, takže jako už mi slehlo prostě. A já si mám bagečko ještě a pak půjdem. Tak, máme tady druhý jídlo dne a jak jsme viděli u Kuby, tak před tréninkem se dává co? Jasný siniminis. Jo, takže dáme siniminis s mlíkem, já tady ještě nemám váhu zařízenou, takže to dám od voka, ale je to dieta sama Sulka, takže to v pohodě. Ale půl litra mlíka to určitě trefím, to je v klidu. Jinak Kuba vlastně řeší takový dilema, jo? Že se lidi rozdělují na dva tábory. Jedni zvednají mordy a druhý o tom se baví jenom. Jo, to je vlastně něco jiného. Tak, řeší se tam vlastně to, jestli dáš první cerálie a pak mlíko, nebo mlíko a pak cerálie. Proč bych byl prostě jaký idiot a dal bych první mlíko a pak do toho sypal cerálie. To je neuvěřitelná kravina, ne? Co si myslíte? Pokud dáváte první mlíko, tak odejděte z toho kanálu a jděte ke Kubovi. Logicky prostě, že ho dáš si cerálie a krásně si to zaliješ tím mlíčkem prostě. Dneska mi to přijde vlastně úplně nejjednodušší jako v podstatě nějaký stravovací video, že jo? Protože ani jednou jsem nemusel vařit. Jo, a nejtěžší na tomhle vlastně celým je to, že se mi chce furt srát a sehnat čokoládový mlíko, to bylo nejtěžší. Kámo, já nemusím nic, prostě to je taká pohoda být kulturista, ježišmarja, ty vole, nemusíš cvičit, nemusíš zvedat a ještě můžeš dělat hovna, to je skvělý prostě. Cvičit musíš, vole. Jako cvičit, ale zase ne moc, víš co. Hele, tam bylo nějak 150, takže to přežilo takhle nějak odmoká. A... No jinak, Kuba jí podle týpka, který mu je 21. Co jsi ve 21 vařil? Takhle si jet, ne? Kalo. Tak to ti řeknu, co já jsem jedl ve 21. Počkej, to tady dole, půl litránku. Tak to je docela mísa před tréninkem. Kamo! Ještě, že jedu jenom v ruce, no, a já jedu jí, a tady potom tahat, nebo jak se posl... A to je třeba důvod, proč sám jsou, jak prostě nejde tahy. Doufám teda, nebo jede. Do tady té mísy jsem si dělal okurkový salát pro celou rodinu, že jo? No nic. A teď si sám podívej, máš taky plnou mísu. Podívej, no. Na syny minis. Tak jo, jdem si to dát.
No tak jo, takže si dáme před tréninkem pořádný jídlo, ale je toho fakt kopec, jo. To mlíko může být pro spoustu lidí problém, jo. Třeba pro mě třeba ne, já mám mlíko rád, já jsem s tím v pohodě, já si myslím, že budu dobrý, ale myslím si, že spoustu lidí, i takhle jako, i když to mám rád a jako je to v pohodě, tak cítím, jak je to jako těžký. Přijdu si fakt jako takovej těžkej. A tak pojedem ruce, to je v pohodě. Bude pumpa, aspoň dobrá. K tomu samově, že jo. Je moje 21 let teď vlastně. A vypadá úplně brutálně, že jo. Takže musíte taky brát, že v 21 letech, ještě když jsi prostě on, tak jako ten metabolismus a to všechno jede. To jede prostě bomby. Já vím na sobě, že já, když jsem byl mladší, tak já jsem mohl toho sníst kvanta prostě a nic to se mnou nedělalo a bylo to a hrozně mi to jako fungovalo, že jo, prostě i ty rychlý cukry a všechno, byl jsem jak houba, ale onaky po čase, jak jsem třeba závodil i ve fyzikách a takhle, jak jsem měl ty diety, objemy a tadyhle to, tak se, taky se to trošku změnilo, už jsem takovej vyklidněnej víc a teďkom upřímně, i když jsem soutěžil ve strongmanech, i když jsem se fakt snažil prostě na masu to tam prostě jako nabrat ty kalorie a ten objem, tak jako nedovedu si představit, že bych takhle jedl jako nějak konstantně delší dobu. Takže to berte určitě s nadhledem, lidi. Nebuďte zase blbci, nechytejte se každého slova, jo. A musíme podívat, co tomu říká Kuba. Tohle je prostě kvalitní bílkovina, kvalitní tuky. A takhle prostě člověk může snadno nabrat. Ono, hodně kluků mi píše, třeba nemůže nabrat, a já jenom říkám, jíte málo. A oni se říkají, ne, já si dám prostě tady 400 gramů kuřecího. Když si dáš 400 gramů hovězího, hned ti to vystřelí ty kalorie nahoru. Takže... Tohle podle mě zná každý člověk, který se pohybuje ve fitness. Že ti napíše mladý, uberý kluk, že nemůže nabrat. A ano, Kuba říká, jíte málo, což je pravda, jíte buď málo, nebo jíte špatně. Jo, takže užrat ty velké kalorie v clean jídle je pro spoustu lidí fakt těžký, protože když si představíte ty kvanta toho masa, ty kvanta rejže, brambor, sacharidů, všechny ty kvalitní suroviny, tak ano, opravdu je to někdy fakt velký hardcore ujíst ty velké kalorie. Proto je dobrý point, jak se říká 80-20. Prostě myslím si, že když ten jeden den budete jíst v podstatě jako clean jídla v nějakých normálních porcích a dožerete to prostě nějakou jednou svačinou nebo nějakým jedním jako jídlem, který bude trošku sračka, tak se ty kalorie dají krásně nahnat a myslím si, že to bude v pohodě úplně. Nevidím v tom žádný problém. A myslím si, že tohle je jako ten druhý extrém, jo? To je takový to, že fakt jenom řešíš ty kalorie a neřešíš vlastně ty makra a z čeho jsou vlastně ty bílkoviny a takhle, to je taky jako pro 90% lidí je to problém, jasný. A není to jenom o věcech, jo, i když budete prostě najetý, i když nebudete najetý, tak pro vás to může být stejně problém, já vám říkám, že prostě bude existovat x lidí, kteří by tohle jedli týden a vypadali by úplně strašně, vole, akné, všechno, protože prostě to tělo by to nedávalo, že jo, prostě to trávení a všechno. A pak se najdou prostě jedinci, kteří by to úplně v pohodě zvládali a byli by na tom úplně v pohodě, jo, takže říkám, je to asi jako se vším, jo. Nemůžeš jenom říkat, hele, já to dělám takhle, je to dobrý, vole, prostě vy studějte, jak chcete, nikoho nenabádám. Každý má tu zodpovědnost, ale vy taky máte zodpovědnost sami za sebe. Vy nechytejte se každýho hovna, prostě, který slyšíte a jenom si vždycky z toho musíte vysát to nejlepší pro vás. Jasný? Když seš fanoušek sama Suleka a prostě chceš nabrat, tak to neznamená, že budeš pít 2 litry mlíka a Siniminis, když ti mlíko nedělá dobře, prostě najdeš si jinou variantu. Nemůžeš být debil, prostě jo, musíš u toho přemýšlet, prostě je to tak se vším. Tisíc lidí, tisíc různých přístupů k jedné a té stejné věci. A konečně mám radost, že konečně vyzkouším tenhle stroj.
Protože do dneška jsem kolem něj ve fitku chodil a myslel jsem si, že je úplně na píču. To zabírá jenom místo. Tak dneska vyzkouším, jestli je to v pohodě. Máme tady čas tréninku, takže si připravíme komplet suplementaci. Dáme pre-workout, samozřejmě králičí krev, to nejlepší, co máme. Kuba říká, že alfy dávají dvě odměrky, ale pokud máš to nejlepší, stačí jedna. Tak jo, krev máme ready. Teď si uděláme protein. Máme tam nějakých 50 gramů, takže si dáme nějakých 2,5 odměrky. Plus minus. A sám vlastně do toho přidává ještě Cluster Dextrin. Já ho tady nemám, na shopu ho nemáme, ale budeme ho tam někdy během února přidávat. Takže si to pak můžete koupit a můžete si to taky přidat do proteinu. Jo, takže až na shopu bude, tak to zkusím taky. Nasolím to tam a bude to přesně jako Kuba, přesně jako sám. Takže teď už bych jenom nahodil Jakub Angel Vibe, a.k.a. Sam Sulek. Nahodil bych vlasy. Bohužel já to točím až po 30, takže jsem smířený s alopecí, Kubo. Doufám, že ti to nečeká, a.k.a. Same Sulke. Přeřekl jsem se. Ne, to nevadí, Same Sulke, to bylo v pohodě. Ne, kámo, to je super. Tam Same Sulke, nemůže tam být, kámo. Ty vole, Same Sulke, co jsem to řekl. Ty vole, to zní jako ze Švédska. To je jedno, Same Sulke. Hodíme čepku, kšiltovku, hodíme port, aby jsem pořádně mohl do toho funět a jdem na to. Pojedeme ruce, tak jdem. Ale ještě nás čeká pořádný vibin jízda v autě po kruháči dokola. 40 minut. Takže už jedeme pomaličku na trénink. Mám tady sebou králičí krev, tu se vypiju po cestě, protože tam budeme zhruba za chviličku. A nemohli jsme si odpustit tadyhle ten kartolk, ty vole. Prostě tím je sam. Co? Neříkal, že nemluvíš anglicky. Ale tak jsem odkoukal jedno, víš co, takový slovíčko, občas něco odkouknu. A teď jsem tady, musím se tady trošku, fakt se mi skvěle tady přes tu kameru dívá, je to fakt super. Sere mě to ani trošku. Tak, tady musíš být hodně ve střehu, protože ty lidi tady jsou bláznivý, kámo. Teďkom se stala jenom taková věc, ještě jak rychle řeknu, než se k tomu vrátíme do toho vibinu. Babka najela na dálnici a vzpomněla si, že nemá dálniční známku. Takže se vyděsila a rozhodla se, že odjede z té dálnice. Takže to v tom pravém pruhu vzala o 180 přes levej, otočila se. A tam byla jenom kamera, prostě z toho auta, jakoby, co jelo za ní. Tak je tam vidět, jak se otáčí a mě proletěl nějaký superb v levém pruhu a jenom těsněji minul. Tyve, to mohl být čel nějak jak hovado. Jo. A i když nejezdíte jako hovada, tak fakt dávejte pozor, protože ty lidi jsou fakt blázniví. A je to jako divočina, můžete vždycky někdo sundat, takže se moc nenatáčejte při jízdě. A prostě víš co, tak na druhou stranu máš 21 let, viď? Vem si, že Sam Sulek, jaká je vlastně už teď v podstatě legenda vlastně v tom fitness, že jak vystřelil strašně hrozně. A když si to porovnám se sebou, tak 21 let, já jsem ve 21 letech vlastně cvičil rok. De facto, já jsem začal cvičit v tom věku prostě. Tady se na něj podívám, on už je prostě, to je masa, víš co, to už je fakt jako brutální typek, takže jako je to hustý, no. Ještě dneska mi furt někdo napíše, že vlastně Kuba Angel je můj syn, jenomže pozor, jako mně je 32, jo, já jsem boomer, ale Kuba Angel, Kubíkovi už je 27 let, měl narosky, to je všechno nejlepší, Kubo, přeju tě ještě jednou. Na narazky je 27 let, to už pozor, to už si přehoupil takový to první čtvrtstoletí, že jo, už ti táhne na 30, jsi taky skoro boomer, ty vole. No. A tak co se týče vzhledu, Kuba se na 30 připravuje dlouho už. Ne, tak naštěstí Kuba vypadá tak, že už si lidi myslí, že on je můj táta, což mě jako hraje do karet, že jo, to samozřejmě jako velká výhoda. Nakoukával jsem pár videí samovo, hele, je to prostě frajer, já mu fandím, ať to dělá, jak to dělá. Ale musím teda říct, že u těch videí, kámo, u těch videí nedokážu vydržet. Jakože možná je to takový, že by si to pustil do pozadí a něco dělal, jo? Ale nikdy, jakože bych si fakt jakoby pustil to video a soustředil jsem se na něj. Tyjo, to bych nezvládl prostě, to je pro mě jakoby nuda.
nebo jak to říct, tady ten formát těch videí, který jsou fakt jako extrémně dlouhý, prostě je tam je to kecání, OK, super prostě, ale i ty tréninky, check ty formy, prostě všechno, ty brďo, ale toho je, to jsou kvanta hodin normálně, co ten sam tam jako natočí a tyhle nezvlá, jakoby přijde mi to furt jakoby to stejný dokola. Blížíme se k fitku, čeká nás klasický ruce day. Čekaj, podívej se, jak tady zase stojí v té křižovatce, ty idioti. Kámo, ty lidi jsou prostě vymrdní, nechápou, že když prostě ty vole mají červenou, tak mají stále červený. To je jedno. Dneska máme klasický ruce, my už se blížíme do fitka, takže já jsem nakoukával vlastně, co cvičil Kuba a.k.a. sam. Cvičili vlastně ruce. Jeli nějaký warm-upový série, pak jednu, dvě série do selhání, nějakou těžší sérii, nějaký half repy prostě dopomocní, takže si dáme nějaký tak jednopodobný styl. Jeli tam zhruba 2-3 cviky na tricák, 2-3 cviky na bicák, takže dám to stejný vlastně, co jel Kuba v tom videu, protože vlastně mám dneska den jako Kuba, a.k.a. sám, takže si dám úplně to stejný, co jeli oni. Upřímně, moc se na to netěším, na ten trénink, protože po tom tréninku si budu zase připadat, že jsem vlastně dneska vůbec nic nedělal. Ale věřím tomu, že na tu hypertrofii je to jako dobrý systém a určitě je to, ten trénink je určitě na vyšší úrovni než to stravování, jo, co se týče toho samasulka. No, tak uvidíme, jaký to bude trénink. Každopádně myslím si, že budu fakt jako nacukrovaný, myslím si, že ta pumpa bude fakt šílená, ale musím taky říct, že jsem jako relativně takový jako unavený. Já nevím, jestli je to tím, že jsem vlastně pil jenom mlíko od rána a tomu jsem žral si jiný minis, jo. Ale normálně, než jsme jeli do toho fitka, tak já bych usnul na tom gauči, jo. Prostě připadal jsem si fakt takový jako těžký a unavený prostě, takže... Ty vole, kamo, nepřel jsem holuba? Ty vole, přel. Takže začneme prvním cvikem, to jsou tady ty pushdowns. Normálně jste zvyklí na lano nebo na klasický držák, že jo, obou ruč, ale já to pojedu unilaterálně, to znamená každou rukou zvlášť. Cvičí to tak vlastně sám, cvičí to i Kuba a já musím jenom potvrdit, že to je fakt dobrá varianta, protože vlastně když cvičíte každou tu ruku zvlášť, tak určitě to má strašně jako benefit, protože pokud máte lehký disbalans a jedete to furt vlastně všechno obou ruč, tak vždycky to bude ta jedna ruka přebírat víc než ta druhá a určitě to unilaterální cvičení má jako velký smysl. Takže já si dám jednu warm-upovou sérii a pak pojedu jednu, max dvě sérky do selhání, plus to dojedu nějakýma half-repama, prostě fakt, abych to prostě vyždímal na max. Rád, že jsem nesehnal paruku, nebo že už mám vypadaný vlasy, že mi jako nepřekáží při tom cvičení. Tak periferně krásně vidíš do celého toho fitka a cvičí se ti jako mnohem líp, tyhle. Jako nechápu to, jak to může cvičit. A máme tady druhý cvik. Čem se tlevíš? No, ty mě úplně rozbíjíš. Jo, máme tady druhý cvik, teď pojedeme prostě klasický francouzský tlaky.
zase většina lidí to jezdí s EZ-tou, nebo dost často to vidíte s EZ-tou, vlastně i sám to jezdí s EZ-tou, ale já dám variantu s jednoručkama, protože je to přijde mnohem jako pohodlnější, mnohem jakoby víc přirozenější a takový šetrnější. Jo, takže já to jenom vyměním, vezmu si jednoručky a zase stejný princip, nějaká warm-upová série a pak zase pojedeme jako asi kudu selhání. Třetí cvik, který zvolím, je úplně absolutně basic cvik, který cvičí snad úplně každý. Je to snad základ úplně každého tricepsového tréninku a to je jenom klasické stahování kladky vlastně s těle úchopem, takže jdem na to. Takže triceps máme hotový, vrhneme se na první cvik na biceps. Sám vlastně jede vždycky první cvik těžký, takže pojedeme normálně jednoručky ve stoje. On to jezdí do nějakých třicítek, takže zkusíme něco takového a pojedeme zase na střídečku vlastně unilaterálně. To znamená, že já vlastně mám bicák, takže já začnu tou levou rukou a podle toho pojedu tu pravou, jo? Abych, je to vlastně o tom, že kdybych jel zase s velkou osou, tak by to ta jedna ruka převáděla, takže to si nechám až jako doplňkový cvik a vyždímeme to hned tady na tom prvním těžkým, jo.
další cvik vlastně, druhý na bicák pojedeme skotovku, to je taková klasika, techniku, provedení, rizika, tak všechno najdete u Kuby ve videu, který to je vlastně, kde cvičil jako sám, takže já už si dám jenom tu sérku. Jo, zase začneme warm-upovou a pak normálně jednu, dvě dosahání. Všechno máte u Kuby. Ale já jsem pumplej. Tak máme tady třetí cvik, pojedeme klasický bicák tadyhle na kladce. Proč? Vlastně to vysvětluje Kuba ve videu. Jenom vlastně bejte na to, na postavení těch ramen. Nemějte úplně zamklý dopředu a zároveň nemějte úplně lopatky jako otevřený, ale tohle to mějte ty ramena hezky podél těla. Krásně ten loket držíte na místě, pod tou osou a jdete. Není to, je to úplně jednoduchý. Jo, a zase klasika, warm-upová sérka a pak jdeme nová je do selhání. Tak jo, máme po tréninku a ke každému videu prostě Jakuba Angela, a.k.a. sama Suleka, patří formcheck, takže se na to prostě podíváme, jak jsme to pumpli. Hele, pumpa asi dobrá jako. Asi dobrá, ale nechtěl bych to kámo dělat. Jakože nalej do sebe 2 litry mlíka, dát si 200 gramů syny minis a pak jít na trénink. Jako, ale musím říct, že jsem to odjel za 30 minut, 35 minut, fakt kompletní trénink těch rukou. Jo, musím říct, že ta pumpa je fakt brutální. Ale nechtěl bych tohle dělat. Myslím si, že tímhle tím bych ukončil jako svoji kulturistickou přípravu tenhle rok. Seru na to.
Já se vrátím zpátky ke strongmanům, protože teď se otevře nová kategorie do 120 a to si myslím, že to bude přesně ta moje kategorie, takže se na to připravuju, bude to někdy 6. měsíc, což znamená, že si užiju války na Svedlivy a potom si hned půjdu za závodě do Německa na nějaký World Championship vlastně ve strongmanech, kde bych mohl eventuálně získat nějaký titul do 120 kg, což mi ještě do důchodu chybí něco takového, takže se určitě uvidíme. Uvidíme se ve válkách, uvidíme se na nějakých trojbojařských závodech, protože určitě chci tahat a závodit a určitě se uvidíme ve strongmanech. Takže se máte na co těšit. My jsme teď dlouho netočili, protože já jsem byl nemocný, měl jsem možná koronu, nevím, prostě sešlo se mi to, fakt jsem byl úplně v hajzlu. No, jak vidíte, tak já jsem teď v takové objemové fázi, ale takový odpočinkový, takže pohoda, no. Teď se do toho pustíme, máme tady leden, no, a ty největší projekty, které pro vás chystáme, tak to se teď všechno rozjíždí a vy se máte na co těšit. Dobrý den, dobrá, no? Dobrý den, já bych si dal jednou Samsulek menu. A ještě, prosím? Samsulek menu. Máte? Asi nemáme. Nemáte, jo. No, to nevadí, tak já si dám dva double cheese a hranolky s kolou. Dobře, a velký hranolky, velká kola? Ano, ano. Kolu s cukrem, normálně klasiku. Jo, jo, nějakou máčku? A nemusí být, to je jedno. Dobře, tak už všechno? Jasný, díky. Tak já si prosím 234 kola špakem, děkuji. Kámo, co to je za meka, když nemají Samsulek menu? Ale já jsem si myslel, že bez sama Suleka se tady už neobejdeme a teď oni ani nemají jeho menu v Mekáči, jako, co to Aleš blbě zapromoval tady. A nic, no, tak jdem. Každopádně já jsem, jak říkal Kuba ve videu, on si dává na Five Guys nějaký velký burger po tréninku, to tady nemáme, že jo, možná bude někdy v Praze, ale já bydlím v Plzni, takže tady to bude někde, až to už možná nebudu živ ani. Tak jsem si dal Mekáč. Jak jste viděli, vlastně Kuba si ve videu dal Big Mac a k tomu nějaký menší cheese, takže já jsem si dal dva double cheese, hranolky, kolu a to je moje potréninkové jídlo. Pak nás čeká ještě večeře a proto si musíme skočit do krámu. A ještě bych vám chtěl říct, přátelé, jednu věc. Viděli jste, že přišly proteiny, bylo jich fakt mraky, ale těch předobjednávek bylo i tak víc, než jich přišlo, bylo to pár tisíc kusů, takže my jsme to jakoby zastavili na shopu, aby jsme doposílali všechny ty předobjednávky, takže se moc omlouvám za to zdržení, fakt maká se na tom, balí se furt, co to je a další přijdou, myslím, za týden, nebo tenhle týden, tak se to zase normálně pustí, ale chtěli jsme doposlat všechny ty předobjednávky, aby se pak mohlo normálně plynule pokračovat, jo. Takže se moc omlouváme, kdo čeká. Já vím, že někdy je to na palici, ale věřte mi, že těch lidí, co na tom pracuje, je fakt hodně a věřte mi, že nás, mě, Pavlise, prostě a ty lidi okolo to stresuje víc než vás, protože vám to nemůžeme dát, to, co vy si přejete. Je o to enormní zájem. My za to strašně moc děkujeme a snažíme se prostě maximálně udělat všechno pro to, aby už to jelo plynule a fakt pro vaši spokojenost max. Jo. A vlastně my jsme měli takový dva problémy, že my jsme nemohli objednat úplně miliony kusů naraz, protože vlastně jakoby mohli jsme, ale neměli jsme to kam dát, ten sklad už nebyl tak velký, proto se teď stěhujeme do nových prostor, fakt obrovský skladový prostor, kde už prostě tady ten problém nebude a myslím si, že pak už by to mohlo plynule jet, takže 2024, všechno se stěhuje, všechno se zlepšuje, všechno se zvětšuje, produkce, sklady prostě přibývají, suplementy přibývají, nový produkty a jo, na všem se maká, tak ještě troška trpělivosti, přátelé, a nebojte, všechno bude dobrý. Tak tam mám v podstatě první pevný jídlo dne, tak jako
Já jsem se hrozně těšil, že si dám možná něco. Možná bude i první pevný hovno dne. Ty vole, kamo, jsem se posadil hrozně. Za první jsem se hrozně těšil na něco slanýho. Protože to mlíko ráno, prostě s tím syným jiným, a ještě předtím to mlíko to mě zabíjelo. A fakt jsem se těšil na něco slanýho a tučného prostě. No a hlavně je to taky první pevný jídlo, takže jako konečně. I když je to mekáč, ale i tak jsem za něj rád. A vy neodcházejte, protože nás čeká ještě večeře. No a taky si prozradíme pravidla, jak vyhrát lístky na Swag Live Day. Jo, to si ještě řekneme. Máme tady večeři, což je 6 donatů. Samozřejmě v Čechách se dají sehnat, samozřejmě je lepší donaty, ale použil jsem ty stejný co Kuba, protože Kuba je má rád, jsou to takový ty největší sráče, tady ty. To vůbec určitě nechutnají dobře, ale uvidíme. Já moc si nekupuju tadyhle z ty malý, tak uvidíme. Normálně ty večeři má tam 6, myslím, já jsem si jich vzal 8. Proč? Hele, nevím, jakoby bylo toho málo toho sladkého dneska, asi ještě bych řekl. Jako víš co, když už to mám dneska nacukrovat, jakože fakt pořádně, tak už to prostě nacukruju, jako. Akorát, že naposled, když jsem challengeoval donaty s Jankem, tak ti můžu říct, že to byla nejhorší věc, že jsem fakt měl, jakoby, podle mě, nějaký záchvat cukrový. Prostě já, mě bylo 2 dny blbě. 2 dny mi bylo blbě, fakt, z těch donatů. Myslíš, že má Sam Sulekroyd rage? Kamo nemá, protože já ti řeknu proč. To je absolutně klidný člověk, ať tam má, co tam má za věci. Protože snídaně a pre-workout jídlo máš dopoledne. Po těch 2 jídlech se mi chtělo jenom srát spát. Sorry, jako prostě, chtělo se mi totálně spát, když jsem jel do fitka, kámo, tak mě nakopla jenom králičí krev. Mě ty cukry prostě totálně uspávají dopoledne, já jsem taky zvyklý si je dát až po tréninku prostě jako a cukrovat spíš odpoledne. Takže mě to fakt totálně uspalo, viděl si mě sám, jak jsem byl prostě vyautovaný úplně. Takže jsem ani neměl sílu na to prostě se vztekat. Pak jsem si dal trénink, dal jsem si krev. Totálně jsem byl pumplej, jako je byla pravda, že ta pumpa byla fakt šílená. Prostě žilnatý, prostě fakt úplně jak kámen. Takže to bylo dobrý, takže jsem měl jako dobrý pocit, že jo, z té pumpy. Ale ten trénink mě tolik, jakože dobrý, ruce, pumpneš, super, zábava. Ale moc jsem tam nezvedal, netal, takže mě to tolik nebavilo, mám radši trošku jiný tréninky. No, po tréninku jsem jedl vlastně první jídlo, to byl mekáč. Vlastně jsem se na to hrozně těšil, protože jsem se jako těšil, že konečně mám něco pevného a že to není sladký. No a teď konkrétně, že mám zase sladký. Nechci už to sladký ani vidět dneska, ale prostě dám to ještě, že jo, musím to dát prostě, aby jsem to video mohl dotočit. Takže je to vlastně šílená věc. Já chci vlastně poděkovat Kubovi, že to natočil, protože já, i když uznávám sama Suleka, jako fandimu, určitě dělá extrémní sport extrémním způsobem prostě a v podstatě já mám rád tady ty šílence, i když někdy to je v dobrém slova smyslu, někdy ve špatném, ale prostě OK, beru to. Tak mu strašně fandím. Takže ještě jednou děkuju Kubovi, že to vlastně celý vypozoroval, že to natočil, měl jsem to vůbec snaží, protože já samovi tolik nerozumím, že jo, a nakoukávat všechny ty videa mě to tolik nebaví. Nejsem na tenhle formát úplně stavený. No, tak já se pomalu pustím do té večeře, pokud vy večeříte, tak dobrou chuť, i za mě. No a já vlastně, než se do toho opřu, tak tady mám vlastně ještě pro vás ten dáreček. Mám tady 10 vstupenek na Swag Live Day. A my si teď právě řekneme, jak se k ním můžete dostat. Kdo jste vlastně nespozoroval to, že jsme vydali Swag Live Day, tak nabijte na stránky swagliveday.cz. Tam vlastně uvidíte celý program, co nás tam čeká. Bude tam soutěž na pozvání v powerliftingu, bude tam prostě strašně moc doplňkového programu, bude tam gaming, bude tam sport, bude tam celý Swag Lift tým vlastně. A všichni lidi kolem, bude tam spoustu
hostů zajímavých, budou tam války, tam se vlastně poprvé vrátí originál války, takže Strangler, jak to znáte, to znamená, že to bude moderovat Tetzel, bude to jeden z hostů a samozřejmě další známí lidi. Já budu určitě válčit a bude tam ještě další válka. Večer nás čeká koncert nějaký, to se všechno dozvíte, co tam bude. Prostě bude to den nabitej prostě vším možným prostě a já se na tom neskutečně těším. Bude tam fakt ránec lidí a neuvěřitelně se to užijeme. Já si myslím, že to bude jedna z nejlepších fitness akcí, která tady bude nebo může být. Protože jestli jste zažili Swaglift Tour, tak víte, že prostě to byla fakt mega akce. Bylo to mega skvělý, totálně jsme se to užili a myslím si, že tohle bude ještě o level úplně jinde. Jo? Takže kdo chcete lístek, jsou právě v předprodeji, je tam 1000 kusů, které jsou za lepší price a těhle 10, pokud chceš vyhrát, tak si řekneme jednoduchý pravidla, jak se k tomu můžeš dostat. No a protože jsme hitli 300 000 odběratelů na YouTube, tak napiš do komentáře, proč zrovna odebíráš Anabolic Horse kanál a já si 10 z vás vyberu a vy dostanete lístek na Swaglift Day. A uvidíme se tam. Máte na to měsíc, soutěž pojede do konce února, takže nezapomeň to tam napsat. A dobrou chuť. Musím uznat, že nejsou tak špat. Jsou z takový nadechaný, z takovýho matroše divnýho. A pokud ještě koukáte, tak strašně moc děkuju, že lajkujete, že komentujete, že odebíráte. Doufám, že vás tohle video pobavilo. Užili jsme si den jako Jakub Angel, a.k.a. Sam Sulek. Bylo to docela dobrý. No a my se vidíme příště u nějaký pořádný palby. To mě nenapadlo, že 2024 otevřeme takovou sračku. Nemyslím tím videem, ale dodatky za stovku, viď, pohodička. Úplně ale prostě. Kámo, popraskalo mi okno za tebou. Doufám, že lidi nebudou chtít zkoušet cyklus jako Samsung. Taky doufám. 100 lidi, vítám vás u prvního videa. No, ještě jednou. Ever. Já bych vám strašně rád řekl něco, Vaško, ano. Je pravda, vzpomínám si na to, jak byl ten život vlastně těžký, když jsem se musel učit na testy. Ale vlastně ono už je to fakt. Teď už chodíš tak, na krevní testy. Tak strašně, hele, chodím na krevní testy a relativně jsem ještě z žádného neprpad, takže je to dobrý. By mě vlastně zajímalo, jestli Samsulek vlastně jaký chodí pravidelně na testy. A.k.a. jako Penžel. To by mě zajímalo, no. Ani u jednoho si nejsi jistý, jo. Jakoby, možná chodí, ale nejsem si úplně jistý, jestli by nepropadli taky z toho.